Zdravíčko. Vítám vás u dalšího dílu ze série Minecraft pro starší a nepokročilé. Minule jsem vyráběl třtinovou farmu, farmu na cukrovou třtinu, zatím 32 kousků. Jsem tu moc nebyl. A když už tedy mám slušnou továrnu na jídlo, tak bych se dneska podíval za vesničany. Jídlo potřebuju proto, abych s nimi mohl obchodovat. Netuším, v jakém jsou stavu, už jsem tam dlouho nebyl, je možné, že je sežrali všechny zombíci. To se uvidí. Krávy taky ještě čeká přestavba. A takže tam teď zatím zajdu, nic zvláštního si sebou neberu, jenom tam zajdu zjistit, jak jsou na tom tedy a jak to vypadá s obchody a podobně. A povíme si něco o tom, jak vlastně vesničané fungují. Zvláště teď v nové verzi 1.8 se změnilo jejich chování. Takže jak to tu vypadá? Zatím žádný pohyb nevidím. Jo, něco tam je, nějakého vesničana vidím. Jsou tam, tak jo. Takže. Ale nemají tu žádné jídlo. Ha, to je první věc, když nemají jídlo, nebudou se množit. Mají tam golema, mají tam dva golemy. To je další věc, ještě chci vesnici upravit tak, aby to byla farma na golemy, tím pádem farma na železo, protože po zabití golema vypadne železo. Počkáme, až se uklidní uštěkaná Amina. Tak snad teď je klid. Co tu mám za vesničany? Jaké barvy? Samý hnědí, jak se tak dívám. To je samý zemědělec většinou. Padně kovář, když mají zástěru, no ohňostroj tu střílí, tak budou štěkat psi, no. Hnědí jsou, a je tu i bílí. Mně by se líbily fialový, purpurové roucho. Ti mají zajímavé obchody, ale budiš. Takže co budu muset udělat je, že bych tu měl vysadit jídlo. Tady možná mám nějaké, nemám. Ani motičku, ani semínka. Dobře, tady mám emeraldy, už smaragdy, aha, po česku, z předchozího obchodování. Dobře, takže já si skočím pro jídlo a vysadím jim tu jídlo. Tam je vidět moje kopule v dáli. Takže já skočím pro obilí. Tak jsem zpět a mám tady semínka, které jim tu, aha, motičku jsem si nevzal, ale je to krafták, možná budu mít dřevo, vyrobím si při nejmenším dřevěnou. Takže já jim tu zasadím obilí, aby měli jídlo. Když mají jídlo, tak se mohou rozmnožovat. Vyrobím si motičku, tedy dřevěnou. Ještě rozšířím políčko. Voda dosáhne 4 kostky, takže to je akorát. Tak. Golemové patrolují. No. Doufám, že tu je dost světla, aby se tu nespawnuli zombíci. Efektní východ měsíce nad kopulí. A pojďme, základy vesnice a vesničanů. Vesničaní se dají najít buď to ve vesnicích, které se generují ve hře automaticky, nějaké vesnice, když ji najdete vesnici, tak jsou v ní vesničaní. A nebo, tak jako jsem to udělal já, a zombíci už jdou, tak jako jsem to udělal já,
že se vyléčí a golemové ho vyřeší. Že si vyléčí té zombie vesničana. Ten je vlastně jakože nakažený vesničan, který, když se vyléčí, tak se z něho stane obyčejný vesničan. Tak jsem začínal já, že jsem si vylečil dva zombie vesničany, potřebujete pár, aby se vám mohli množit. Když máte dva vesničany, tak pro ně potřebujete vesnici. A vesnice to je aspoň jeden dům. A dům je něco, co má dveře a na jedné straně těch dveří to je zastřešené, řekněme. Přesně je to tak, že když si představíte, že máte někde dveře, představte si, že jsou na planině, že tu nic kolem není, tak pět kostek od těch dveří na obě strany, tři a tady, pět tam a pět tam, systém zkoumá, jestli nad těmi pěti kostkami něco je. Pokud na, jo, pět na jednu stranu a pět na druhou stranu. Pokud na jedné straně dveří je těch kostek, z těch pěti kostek je jich zakryto více než na druhé straně, tak to se prohlásí, že to je dům, to je vnitřek domu. A zakryt tu kostku můžete čímkoliv. Tady například tou zdí. Takže pro tyto dveře, které 1, 2, 3, 4, 5, jo, 5 kostek volno na tuhle stranu, ale tady 3 na čtvrté kostce už mají něco položené, tak pro tyhle dveře je tato část dům, jakože zastřešená, nebo jak to nazvat. Pro tyto dveře to samé, tato část je dům. Takže vlastně tím, že jsem dal takhle podél zdi tady x dveří, tak jsem vytvořil x domů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, nějakých, nevím, 10 domů třeba. Další dveře, dalších 10 domů. Ty dveře můžou být i uvnitř dveří, to nevadí. Dveře se nepočítají jako zakrytí kostky. Musí to být kostka. Nemusí to být taková zeď, může to být kostka někde vysoko, nahoře klidně, jo, tam může být 100 kostek vysoko kostka nad touto kostkou třeba a tato kostka se považuje za zakrytou a tedy za jakoby zastřešenou. Také to může být tak, že tady bude zakryto 5 kostek a tady bude zakryto jenom 4 kostky, tak protože tady jich je víc, tak je to zase považováno za dům, který má uvnitř na této straně. Pokud ovšem na obou stranách je zakryto stejně, nebo vůbec, tak to dům není. Ty dveře se nepočítají. Takže proč je tu tolik dveří? Finta je v tom, hele, mám ho provokovat? Endermana nemám, protože já už mám v Endu farmu, nepotřebuju ho se s ním prát. Dobře. Dveří je tu tolik, jinak tady tyhle dveře stejný princip. Ty jsou pod střechou, jak vidíte, ale jsou pod střechou tak, že tyhle dveře mají tyhle dvě kostky pod střechou, ale na druhou stranu mají pod střechou pět kostek, nebo všechny kostky. Jo, je to vypočítáno tak, aby to vycházelo, že všechny ty dveře mají vždycky na jedné straně víc zakryto, než na druhé. A vesničané se, když máte na začátku ty dva vesničany, tak oni se množí podle toho, kolik mají k dispozici dveří. Vychází to, že na jednoho vesničana zhruba tři dveře. Takže když jsem měl dva na začátku, tak šest dveří, nic se neděje. Ale jakmile jich je devět, tak to znamená, že už je místo pro dalšího třetího vesničana. Takže ti dva se mohou rozmnožovat a máte tři vesničany. Za každé další tři dveře prostě získáte dalšího vesničana. Ale v předchozích verzích tohle bylo všechno, co bylo třeba. Když jste měli dostatek dveří, vesničané se množili. Ve verzi 1.8 už se nemnoží automaticky, jejda baby zombie. Znamená to, že mi tu někde vleze, půjdou po něm golemové. Mám tu někde vlastně tak malou díru? Ne, golemové už řeší. Jinak zombíci teda milují vesničany, ty se k ním stahují ze všech stran, nevšímají si ani hráče, jak jsou vesničani, tak jdou prostě po nich. Dá se to využít i na různé pásti, že vlastně umístíte vesničana tak, aby lákal k sobě zombíky a oni někam padali a podobně. Takže, množení vesničanů. Když se tady vesničané verzi 1.8 mají množit, tak potřebují, aby měli ochotu se množit. Aby byli willing. Ochotu, ale jo,
někdo mi tam ubližoval golemovým, bo golem blikal. Když, jak zajistit, aby vesničan byl ochoten? Jsou dvě možnosti. Buď to s ním musím obchodovat, tenhle nabízí za 20 uhlí jeden smaragd, případně za 6 smaragdů sekírku, za 7 železa smaragd, za 9 meč, nějaký dokonce úder 2 očarovaný, za 4 diamanty smaragd, za 14 smaragdů nerozbitnost 2, ostrost 2, nic moc, sekírka, účinnost 3, to jde, a tak dále. Když s nimi obchodujete, tak oni jsou pak ochotní se rozmnožovat. To je jedna věc, ale to je poměrně manuální záležitost. To pak musíte, že jo, za nima chodit a furt s nima obchodovat. Druhá klíčka, jak je rozmnožit, je automatičtější, a totiž, že musí mít dostatek jídla. Na začátku jim můžete nějaké jídlo naházet. Mrkev, brambory, chleba, to je jídlo, které je pro ně. A když jim ho naházíte, prostě na zem před ně, oni si ho vezmou. A když ho mají dostatek, tak se pak množí. A to je pořád ještě manuální záležitost, ale když jim vyrobíte políčko a máte hnědé vesničany, což jsou obecně zemědělci, ne, nesmí mít zástěru, když mají zástěru, tak je to nějaká kovářská profese, ale tenhle by mohl být čistě hnědý, jo, a zrovna farmář. Tak ti pak jsou schopni, když to obilí vyroste, tak oni ho sklidí a zasadí nové. A sklízejí, a když mají dostatek toho obilí, tak ho začnou rozdávat i ostatním vesničanům. Takže pak už funguje to množení automaticky, že vesničané si sami sklízejí jídlo a distribuují si ho mezi sebou a díky tomu jsou ochotní se množit. Takže pak už záleží na množství dveří, kolik se jich namnoží. No a další věc jsou pak golemové. A teď jsem se nepodíval na ta přesná čísla, ale myslím, že golem se objeví, jakmile dosáhnete 20 vesničanů. Tak se objeví jeden golem. Každých 20 vesničanů je další golem, jestli se nepletu. Když tak v příštím videu to opravím, pokud to číslo kecám. A vesnice teda je vlastně definována těmi domy, nebo těmi dveřmi vlastně. A golem se objeví uprostřed vesnice. Čeho se dá využít k tomu, že když vesnici postavíte šikovně, symetricky, vlastně třeba dokola, kolem nějakého prostoru, tak jakmile máte 20 vesničanů, tak golem se objeví uprostřed. Je to přesněji plocha 16x16? Ne, menší. Sakryš. Já se budu muset podívat. Chviličku, já se odskočím podívat se na ty přesné údaje, ať nekecám. Takže oprava. Golem se zjeví, když máte aspoň 10 vesničanů a 21 dveří. Tak se objeví první golem. A objeví se, tak jak jsem říkal, uprostřed vesnice na ploše 16x16. Takže jedním, že to, co já mám v plánu udělat, jednoduchý způsob, jak si pěstovat železo, je vyčistit plochu 16x16, kolem ní postavit dveře, vesnici, tam nechat pobíhat vesničany, a když je jich dostatek, tak se na té ploše 16x16 objeví golem. Golema spláchnu vodou do středu, kde bude láva, která ho spálí, a hopr, který se sbírá výsledné železo, které z něj vypadne. To je v plánu. No, takže co? Zajímavé obchody teda, jak jsem říkal, jsou hlavně, ještě to funguje tak, teda je x nějakých profesí vesničanů, liší se barvami oblečení, a čistě hnědí jsou různí zemědělci, ti s tím černou vestou jsou, tohle je například jakože nástrojář, kovář, která dělá nástroje, pak je myslím weaponsmith, čili kovář, co dělá zbraně, tenhle je taky nástrojář a tak dále, tenhle má bílou, tak to je, aha, to jsou řezník a podobní. Ti v bílých, to jsou jakože knihovníci, jo, knihovník zrovna a podobní, a pak jsou ve fialovém rouchu, což jsou, jak víme, duchovní, knězové.
A každá ta profese má svůj konkrétní seznam obchodů. Tady s těma už jsem hodně obchodoval. Na začátku já hledám nějakého nového, který ještě, když je jakoby čerstvě narozený, nebo jak to nazvat, ten vesničan, tak by měl mít, pokud vím, jenom asi dva obchody. Tenhle má málo, to by mohl být on, ten má tři, jeden, dva, tři, čtyři, aha. A tím, že s ním obchodujete, se pak odemykají další obchody. Až jich je asi, já nevím, pět nebo šest. Tenhle je zrovna armorer, čili brnění vyrábí a má tady například zajímavou diamantové brnění, enchantované, okouzlené, obrana proti střelám 3. Principiálně, když teda bude armorer, tak všichni armoreři mají jako první obchod uhlí za smarag, akorát se to liší množstvím v nějakém rozmezí. Náhodně se to generuje z nějakého rozmezí, že třeba řekněme, že to je 8 až 20 nebo 8 až 30 uhlí za smarag. Různí ti armorerové budou mít. Další obchody zase vždycky smaragd za helmu, vždycky železo za smaragd, vždycky smaragd za brnění a diamant za smaragd a tak dále. A tohle je definováno tak, že nějaký ten anti-obchod je smaragdy za okouzlené brnění, ale zase to kouzlo se generuje náhodně. Jo, takže víte, že každý armorer bude mít jako, já nevím, pátý nebo jeden, dva, tři, čtyři, pět, jako šestý obchod bude mít nějaké okouzlené brnění. A záleží na náhodě, jaké kouzlo to bude. A v podstatě akorát ty nakouzlené věci mají trochu, pro mě teda, mají smysl. Jo, že má smysl s nima obchodovat s vesničany v tom, že když si najdu vesničana, který bude mít to správně nakouzlené brnění nebo meč nebo nástroje diamantové, tak s tím vlastně chci obchodovat, protože to je jistější, než se pokoušet si to okouzlit na okouzlícím stolíku, protože tam je to o náhodě, co vám padne. Když to u konkrétního vesničana víte, že dostanete konkrétní věc. Blbé je, že tady tyhle obchody jsou vlastně ty až v pořadí někde dále, takže s vesničanem musíte nejdřív párkrát zaobchodovat ty jeho první obchody, jako uhlí a železo a takové věci, aby se vám vůbec přistupnili tady ty obchody typu diamantový krumpáč, které jsou až dále. A s tím, že některé profese třeba mi připadají úplně nezajímavé, protože ty mají takové obchody, kde pro mě nic zajímavého není. Většinou třeba takový ten butcher, právě ten řezník, co to bylo, bílá, myslím, že tenhle, tak ten, myslím, nemá nic moc. Jo, za maso smarák, jo, tak ten je nový, ten má jenom dva obchody, s tím jsem ještě neobchodoval. Ten má jenom, jo, maso a slepici, dává za ně smaragdy. Můžou se hodit na to, že teda když mám dostatek masa, tak jako s ním zaobchoduju, abych získal ty smaragdy, ale smaragdy pak uplatním u nějakého jiného za právě nějaký enchantovaný meč nebo podobně. Takže jednou z metod je prostě nechat množit. Teoreticky ti, kteří se vám nehodí, tak ty by se dali zabíjet, abyste si uvolnili zase, protože když máte 20 vesničanů a máte k tomu 60 dveří, tak další vesničany už vám nepřivydou, protože máte tolik dveří, kolik máte vesničanů. Když pak vesničana zabijete, tak vlastně se uvolní místo pro dalšího. Jo, je to limitováno počtem dveří. Takže když počet dveří zůstává konstantní, tak abyste udělali místo, tak musíte ubrat vesničanů. Jenomže, když zabijete vesničana, tak si tím kazíte pověst u vesničanů. A myslím, že to ovlivňuje potom to obchodování s nimi. Takže záleží. Asi by ho šlo zabít chytře, že ho někde zhodím do lávy nebo něco. Abych ho nezabil já mečem, ale jakoby zabil se sám v zásadě. Nebo zmáčknu nějaké tlačítko, ještě radši, aby to bylo ještě víc vzdálené ode mě ten čin, tak zmáčknu tlačítko a někde ho to zabije, nějaký píst nebo podobně. No a ty vesničany zase naopak, kteří mají ty správné obchody, tak se dají zavřít někde do nějaké malé místnostky, kde budou vlastně uzavření a kde vždycky víte, že je najdete a můžete s nimi obchodovat. Takže to je ten koncept. Já se zatím pustím asi do stavby toho golemovského, farmy na golemy, na železné golemy, tudíž na železo. Akorát teď přemýšlím, jak to tady udělám v rámci, asi vylezu ven,
Tady v tomhle rámci se mi to asi nevejde. Tady v této zatím. Aha. Takže přemýšlím. Creeper, no. Pojď. Že bych to začal budovat tady tímto směrem. Využil bych tady těch dveří a pak bych ještě pokračoval, že bych to olemoval, jo, protože jsme se bavili, jedná se o plochu 16x16, ve které se budou zjevovat golemové, pokud ovšem bude kolem vesnice. Oni se zjevují uprostřed vesnice. A co je to střed vesnice, to záleží na rozmístění těch dveří. Tady mám například dveře tam a tady, takže nějaký pomyslný střed bude ležet někde možná tu. Jo? Protože mám golemy venku, tak evidentně to funguje tak, že ten střed vesnice je mimo ty zdi, že se zjevují někde za. Ono je to přesněji definováno podobně jako jakoby těžiště té vesnice. Když si představíte, že ty dveře jsou nějaká jakoby váha, tak to místo, kde to bude vyvážené, ty dveře, tak to je střed vesnice. A kolem toho středu 16x16. Takže pokud chci nějaký jednoduchý tvar, tak je to dělat ty dveře dokola kolem té 16x16 plochy a pak vím, že střed vesnice je právě na té ploše, což mi vyhovuje. Zapadá slunce, uteču domů zatím a rozmyslím si to, jak to tam teda začnu stavět. Když už jsem tady zpátky na základně, tak ještě poznámka k tomu, jak budu ty golemy splachovat. Princip je stejný jako u tohoto políčka. Velká plocha 16x16, v každém rohu voda a uprostřed díra, kde ta voda všechny z toho políčka spláchne golemy. Golem je ovšem velký a díra 1x1 nestačí, takže tam bude uprostřed díra 2x2 a tomu se musí přizpůsobit vzdálenosti těch jednotlivých vod, aby uprostřed vytvořili právě prázdné místo 2x2. To je ten princip. Tak po prospané noci jsem zpět. Vesničanům políčko zatím roste. A já si zkusím vyznačit tu oblast 16x16, kde se mi budou rodit golemové. Olemuju si ji sklem, aby nemohli ven. Tak to udělám. Když tady dám sklo, tak se mi na něj, ale jo, tady se nikdo nedostane, protože tam je ta střecha stejně, když si pomůžou. Jde mi o to, že když tu dám sklo, že se tu pak dostanou příšery, ale nedostanou. Nahoru nevyskočí a dovnitř taky ne, tady by mohli, že? Jo. Takže to tady ještě něčím pískem zasypu. Přístupnilo. Je, to je pro mě květinka, je, oba, jste hodní. Aby se mi tu nedostali zombíci, díky tomu sklu, které tu teď umístím. Takže, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, uhni, 10, 11, 12, 13, 14, fakt mi dal tu kytku, ne, 15, 16, aha, tak to vyšlo hezky, tohle je 16, takže tady je hroch a tady bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže 15, 16 je tady. Plus jedna věc na rožek zase. A můžu zase dělat 16.
Takže teď mám ohraničenou plochu pro golemy a kolem bude vesnice. A ta bude kolem. A musím tedy vymyslet geometrické uspořádání dveří kolem tady toho prostoru 16x16, ve kterém bude jedna strana těch dveří zakrytá více než druhá. A vymyslel jsem, že potřebuju 1, 2, 3, 4, 5, prostor 5, šířce 5, 1, 2, 3, 4, 5. Jo, ale když to udělám z písku, tu hradby ještě, a tady bude pak, tedy tady bude stěna té vesnice. Tady bude 1, 2, 3, 4, 5. Takže když tu dám, sklo se nepočítá jako zakrytá obloha pro výpočet toho, jak to je s dveřma a domem. Takže když dám dveře tady a tady bude, když tohle prohlásíme, že je stěna, tak když dám dveře tady, tak tady mají volných všech 5 a tady budou mít 1, 2, 3, 4 a na páté kostce budou mít stěnu. Takže vlastně tahle strana se bude považovat za dům. A tady je můžu postavit jedny vedle druhé vlastně ve 4 nebo 5 řadách ty dveře, protože pro všechny ty dveře se ta stěna počítá jako stěna. Akorát nemůžu udělat písku ty stěny, mi teď došlo, což je škoda, protože toho je tu dost, protože kdyby přišel Enderman, tak Enderman může brát písek, takže by mi sebral kostku a pustil by vesničany pryč, nebo případně zombíky na vesničany by pustil. Takže to bude chtít kamení nebo pískovec, takže opět zpátky do kopule. Teď jsem zpátky na základně v kopuli a tady byly původně ty pěstírny cukrové třtiny. Tady je bedna, do které ústí to políčko, automatické sběr. A to už jsem teda tady vyčistil. A tady mám bedny z přebytky. Nahoře je sklad, tady je vlastně ten střed, kudy prochází maják, takže tam je ten sklad, střed skladu. A nahoře ve skladě je jedna malá bedna, která vede přes hopry až sem a tam se hážou všechny věci, kterých mám nadbytek, jako je pískovec a cobblestone a tak dále. Takže já si tady vezmu dostatek kamení, abych mohl vybudovat zeď pro vesničany. Tak, takže mám teď připravenou plochu splachovací, jak jsem říkal, stejný princip jako farma obilná. Takže v rozích bude voda a pokud jsem to dobře spočítal, tak jak to rozmístím ty vody, tak uprostřed zůstane 2x2 čtverec volný. Ha, uvidíme. Jeden kyblík, druhý kyblík a jdeme rozlejevat. To vyteče ven, nevím. Vidíme, tak no, to jsem zvědav, jestli jsem to odhadl. Bude mi tu vznikat volné místo? Jo, vypadá to, že jo, tohle jsou ty dva. Co budou krát dva. Ještě jsem to měl rozlívat možná z opačné strany, protože takhle musí mít proti proudu. A blíží se noc. Bude možná dramatické. Hmm.
ta golema. Aha, a vznikla. Haha, mám tu blbě. Vznikla mi tu větší díra než 2x2. Ale to je možná dobře, aspoň tam ti golemové správně spadnou. Akorát bude horší tam potom umístit tu lávu. Uvidíme. No, udělám to tak, že to tam skopu dále. No, uvidíte, těžko se to vysvětluje. Ale jdu to provést. Prostě to tu vykopu, čímž ta voda sorry, teď jsem nasral golema, ojej. Budeš mi ubližovat? Doufejme, že ne. Jenomže když to tady takhle okopu. Odkud ta voda teče? Jo, tady jsem to skopl víc ještě. Ne, ještě nikde ne. Jo, tady. Ale stejně. Takže ještě moc. Takže ještě tady ty. Je tak, jo. Takže takhle by byla ta díra. Já se stejně musím prokopat až na pískovec, protože v písku toho moc nevykopu zase, sakryš. Naštěstí voda ho vlastně vždycky zneutralizuje, když ho praštím, nechtí, co by mě jinak se pokoušel zabít. Tady budou padat dolů, jenomže tady může být pouze 2x2 otvor, aby se v něm udržela ta láva. To ještě uvidíme. Ojojoj, nic, dobrý. Kamoši? OK. Sekirku teď potřebovat nebudu. No a prokopu se ještě hlouběji. Doufám, že tu není někde nějaká láva. A udělám to tak, že si tu vykopu. Tady bude láva. Tady v tom 2x2. Ale. Tak zdá se, že golem je na mě hodnej. Dobře. Tady bude láva na této úrovni. Takže tady ho to zabije a tady budou hopry. To, na čem stojí golem, tak tam budou 4 hopry. Tak já ho zabiju. Soráč, tak nějaké železo tu má. Tři železa z něho byly. Tady budou hopry, tady bude láva, která bude viset na cedulkách. A hopry to budou sbírat, co z něj spadne. A tady ještě níž stejně se musím dostat pod hopry, protože ty budou do nějaké bedny zavedené. Jak jsem říkal, tady láva, tady bude dno, tady budou hopry. Takže ještě o jedno níž, abych se to mohl dostat níž a teď si vykopu chodbu, kterou sem budu chodit vybírat bednu se železem. A železo mi oblku a železo ve stěně. Ojojoj, jejda, doufám, že se tady nesesypu až někde zhora. No, jo, proniká sem světlo, to jsem se dostal až ven. Ale doufám, že ven už mimo ten prostor. Uvidíme. Tady teď bude boj se sypajícími se materiály. Aha, tady je stěna teprve. Tam budou příšery někde. Jak to tu vypadá? Dobrý. OK, takže když to tady teď zavřu, tak ještě tak můžu, jo. Tak jo, tak to je OK.
Takže jsem teď v té jámě na Golemi a připravím si tady lávovou past. Říkal jsem, že tady budou cedulky, které budou držet lávu. A teď potřebuju sehnat. A tady budou hopry. Hopry, které by ovšem měly mířit ideálně. Počkat, to nevychází, že? Já jsem moc nízko. Aby tady mohly být hopry. Musí to být v této výšce, protože ten golem tam musí stát na těch hoprech a hlavu mít v té lávě, aby ho to zabilo. Takže tím pádem ano, no. Takže bedna bude muset být někde vlastně. To nám tady, ať to nezavazí, v této výšce. A na ní budou ty hopry. Dělám si tu nějakou podstávku. Ej. Tak a tento hopr bude mířit do bedny, tento taky a zbývající dva budou mířit do nich. Vychází to, jo, vychází to. Pak si budu muset upravit chodbu, protože, anebo to může zůstat vlastně. Tak, jo, dva hopry do hopru a ty hopry do bedny. Tak, bedna je v klidu, dostanu se k ní. Takže teď potřebuju někde sehnat jehel, železo je tu i ve stropě. Aha. Dobrý. Takže teď potřebuju někde sehnat lávu. Akorát, že teď jak tam spadnu, tak ta láva se se mnou nebude moc párat. Jak to uděláme? Skočím tam, pak se vykopu. To můžu jí sem dát, jak to? Proč bych nemohl? Aha, to bude muset být o jedno níž ty cedulky, jasně, aby drželi tu lávu nad sebou. Teď padají do hopru, sakra. A já možná mám nějaké, ještě nevíde mi, to mám jenom jednu. Tak musím zase na okolo. Tady se vyskáču. Takže vytáhnu cedule z bedny a zase na okolo. Ještě bych to mohl udělat tak, že bych to asi ne, dám je dolů. Takže tentokrát takto. A teď bych tam tu lávu snad mohl nalít. Rozteče se? Jo, rozteče se, tak. Tohle by byla láva. Akorát, že ti golemové tady zůstanou stát. No uvidíme. Budu doufat, že časem do té lávy prostě skočí. Uvidíme, uvidíme. Nebo tam můžu dát ještě, vyšlo by to, asi by to nevyšlo, co? To by mi tu lávu zalilo. Že bych tomu ještě pomohl nějak vodou. Dal bych tam ještě další cedulky, které by tu vodu nepustily k lávě. A tím pádem by to splachovalo, no, nevím, nevím, zkusíme to nejdřív takto. Takže samotná lapačka na golemy je hotová. A teď potřebuji rozmístit tady kolem tu vesnici. Pustit sem vesničany, kteří jsou tady, prokopat to, aby se mohli a pustit je sem. Rozhodl jsem se, že to ještě vyzkoumám, jak tu vodu dostat ještě blíže, aby tu nebyly ty schody nepokryté. Takže mám v plánu zrušit tu lávu na chvíli, aby mi tu nedopatřením nevznikl náhodou obsidian, kdyby se tam dostala voda. A zkusil bych tu ještě přidat kostku vody. Dobrý.
Kdybych dal vodu, jo, ale to musím ven a vzít si vodu do druhého kyblíku. Ale to stejně asi nepůjde. Tady, že bych dal doprostřed vodu, zdroj. Tady ostatně to vypadá, že nějaký zdroj vzniknul, takže stejně asi nevyhraju. No, uvidíme. A nepočítal jsem si, jestli to má vzdálenost 7 nebo tak něco, jestli ta voda doteče akorát, nebo jestli nateče dovnitř do té díry. To se musí všechno, když bych to dal sem. No, tak tady teče ne, tak to je moc. Takže tohle řešení není. Jeden, spadnu tam. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ano, to dosáhne 8. A pak už je právě ten schod. Ale mohl bych to zvýšit. Já se ještě musím podívat do kreativu, kde jsem s tím dělal nějaké pokusy, jak jsem to tam vlastně původně vymyslel. Takže je to tam, tak jak jsem si myslel. Totiž, že jsou tam udělány další desky. Jak to udělám? Jo, to dává smysl. Tady to zúžím celé vlastně. Tím pádem, když tam dám lávu, ale já nemám dřevo, aha. Tady dám lávu, ona se rozteče, nad ní dám zase desky a můžu tam nechat tu vodu vtéct až skrz. Dám pak do středu další vody, které vlastně tady zabráním dalšími cedulkami, aby ta voda vtekla až na tu lávu. A voda tím pádem poteče až nad tu lávu a odnese tam ty, jak se jim to říká, golemy. A cedulky dáme třeba takto, jedna, druhá. Jak se kleká takhle. Třetí, čtvrtá, tak. Teď se může vtrhnout voda, teď se nedostane na tu lávu. Aspoň takovou mám představu. A teď tady tím pádem nesymetricky, ale co se dá dělat, dám vodu. Tak, jo. No a ještě asi, to tu má divné proudy, tak ještě to mi tam stáhne teďka, když si budu chtít vybrat. Tak já si dám kus písku pod sebe na chvilku. Nedám. Nedám. Tak se pokusím takhle. No, jeď. Makej, makej. Takže zkusím, tam jsem to dát nějak tak naproti, ale ty proudy se tím dost ovlivňují. Ale tak jo, snad ho to tam správně stáhne. Správně stáhne. Nechci do lávy, nechci. Teď se nedostanu, dostanu. Ještě bych si vzal, no nechám to tak, uvidím, jestli bude třeba upravit ty stoky vodní. Řekněme, že takto. Představa je, že by to teda mělo dovést případné golemy až do té lávy. Jak to tu bude? Tak pojďme takto. Tak, 20 dveří rozdáno. Další tady. Tak, možná budu mít nakonec málo dveří. To je totiž 20x20, to znamená 80 dveří budu potřebovat, když to udělám jenom v jedné řadě kolem. Takže to bude možná ještě třeba vyrobit. Tak, už to bude tak. No, takže máme lesničku. Teď bych tady v rohu jim udělal políčko. V každém rohu. Tudíž hlína. Někde jsem se prokopal víc, než jsem chtěl. Dám tam písek, dám tam písek. To je
přesné. No jasně, ty tam ještě vlez. Vypadni. Kša. Vesňáku. Aha. Dobrý. A dám jim tady vodu a voda bude stačit úplně v rohu. S tím, že do budoucna se to dá ještě... ještě takhle. No, vy jste šikovní. Dobrá, no. Tak jo. A tady další totéž. A tady to mám nějaké... Jo, tady to mám malé, celou tu zeď. To je blbost. 1, 2, 3. To mělo být 5. Aha, to je totiž zeď, která... Ne, není to zeď, která už tu byla. Tak já jsem někde blbě počítal. To mám blbě, tím pádem i to políčko. No, zatoč se. To je nejlepší. Když nevíš, tak zatočí. Takže tady mělo být jeden... 1, 2, 3, 4, 5, jo, takže tady je to komplet. Ta lopata je hrozná, super rychlá. Co kdybys vyskočil ven? No ani ten nevylezím, se líbí v dolicích prostě. Ještě to hezky rozšířit. Tady je to celé malé. Jak já jsem to počítal? 3. Tož, kde to jsme? To jsem zmaten teda. Zajímavé. Tak tohle stěnu tak ještě budu posouvat. Tady bych mohl. To znamená 1, 2, 3, 4, takže tady a 1, 2, 3, 4 tady. Takže tady, když bude voda, tak by to měla zavlažit celou tu část. Což můžu hned ověřit tím, že to poorám. Semínka jsem si odložil, nebo jsem si je schválně nechal. Nechal. Chtěl jsem si je nechat, že to tady budu sázet právě. A nechal, tak to je dobrý. Tak, ať mají co jíst a můžou se množit. Tak, tady to bude někde ovšem horší. Tak, taky 7. A zde je 7. No, tady je to taky, aha, tady jsem to prošel, ne, že? Asi 9, 8 neprošel, protože tady je 7. Ty jsem mohl dát ty torčky níž, no, nevím. To je fakt jedno, to není takový problém. A zrovna zde, takže bych dal tady a tady. Tady tyhle bych zrušil a znova se tam prošel. Jak to změnilo poměry. Dobrý, pěkné. Tady. 7 někde tady, jo. Osvětlení mám, je už jeden, tak já můžu posouvat stěnu, už to bude, dobrý, fajn. Se jsem tam koutkem oka asi zahlít golema, no jo, už se koupe. Jenomže voda, jak je vidět, neproudí správně. Nechce se mu tam
do lávy. To bude třeba ještě vyřešit jinak. Ale dobrý, takže kolem mě už tam vznikají, tudíž to v zásadě to funguje. Já ještě dodělám ty políčka a pak teda zkusím vyřešit problém s tokem vody. A teď hlavně zase nespadnou, takže mám tu 2, 4, to je dobře, jo, já jsem to dal původně. Tak to si zase ještě vyskočím z vody ven, snad nevyskočím. Ježiši. Achich, achich, ani takhle, jo, takhle snad, jo, tak. Připravím si kyblík. Případně nějaké kostky na různé věci a tady zkusím, tady jsem někde přibyl kyblík, zhoří mi v hlavě. Ach jo. Nevadí. Já jsem to dal všelikde. Tady taky někde. To mohlo se tam vyčistit, tak dobře, aha, kyblík nezhořel. Cool. Akorát se teda budu muset něčeho zbavit, abych ho mohl vzít. To můžu tady do lávy něco hodit, ideálně. Tak a mám kyblík, ale teďka potřebuji se dostat ven. A jednoduše to tady totiž prokopat přece. Už ho to bere, už ho to bere. O mě taky. Je tam, super, a hoří. Skvěle. Tak. Teď si myslím, že to má to správné proudění, všechno vede do středu. A golemek nám zhořel. Tak, teď je to super. No. Teď si myslím, že to OK. Dobrý. Silktačné, ten už teď nepotřebuju, když tu nemám sklo. Tak, no a asi do 6 minut v průměru by se měl objevit další golem a zase zhořet a tak dále. Paráda. Nazdar. Já jsem se ale na tebe nedíval. Až teď. Jdeš sem? Portíš se? No jo. Teďka musím počkat, je, hele. Pavouk. Vrátí se? Asi jo. Počkám do rána a půjdu se podívat, co je v bedně pod hoprama. Ještě bych tu mohl se dívat chvíli. Jo, už vychází slunce. Výborně. No, vesničané by se měli pomalu, ale jistě množit. 80 děleno 3. To máme nějakých kolik? 70, 60 je 20 vesničanů. Zbývá 20, takže asi 26 vesničanů by se mi to mělo postupně narodit. Nyní dám si tu, no jasně. Ach jo, to jsou podmínky natáčecí. Co je tu? 3 železa a 2 máky. Z jednoho golema zatím. Funguje. Farma farmí. Tímto mám Iron farmu zprovozněnou. Ještě to budu všelijak zatím upravovat, terénní úpravy, díry rušit a tak dále a uvidíme se příště. Teď ještě nevím pořádně, co se bude dít příště. Měl jsem v plánu ty vesničany ještě, možná nějaké obchodování s nimi, ale uvidíme. Podívám se na zeď, na dřevěné tabulky, co mám ještě za plány. No a tak dále. Takže se mějte.